Českou republiku zasáhl v okurkové sezóně nečekaný příběh. Někdo umyl z Karlova mostu graffiti. Celý ten příběh je zajímavý sám o sobě, nás ale inspiroval k něčemu úplně jinému. Pojďme se společně podívat na fenomén graffiti a ptejme se, kdo to platí? Sprejerství je v České republice trestný čin. To bychom s tím byli ale hodně rychle hotoví, protože graffiti je pro řadu lidí něčím mnohem víc. Filozofická východiska se liší, obvykle jde ale o reakci na problémy veřejného prostoru, zejména jeho komercionalizaci. To ale neplatí pro takzvané tagy, jako je tento. Nebo jak říkávala moje třídní učitelka na základní škole, jména hloupých na všech sloupích. Nejvíce se sprejerství pochopitelně dotýká velkých měst, tedy u nás hlavně Prahy. Každý čtvrtý případ se u nás stane v Praze. V roce 2018 bylo v Praze evidováno 1216 případů sprejerství, což je každý 50. trestný čin, který se v hlavním městě stal. Mimochodem, policii se příliš nedaří tyto trestné činy objasňovat, i když je to možná víc, než bych čekal. V Praze je to jenom každý desátý. A mimochodem, ve Zlínském kraji už se dostali téměř na polovinu. Kolik nás celkem stojí graffiti, se jenom velmi obtížně počítá. Nejlepší statistiky má pražský dopravní podnik, který za odstranění nechtěného výtvarného umění utratí miliony. A stále více. V roce 2011 to bylo 7 milionů korun, o 5 let později už 15 milionů korun. 3/4 z těchto peněz jdou na odstranění graffiti v metru, nejméně se čmárá po autobusech. Další náklady nesou například České dráhy, které jsou oblíbeným terčem sprejerů. V loni je stály 10 milionů korun, což je mimochodem třetina toho, co je to stálo před 8 lety předtím, než zavedli speciální anti-graffiti tým. Další náklady lze odhadnout ale už jenom útržkovitě. Třeba taková Praha 6 uvádí, že dává na odstraňování graffiti ročně přibližně 4 miliony korun. Jiné městské části ale dávají mnohem méně, třeba taková Praha 2 s 500 000. Celkem tak Prahu stojí odstraňování následků sprejerství minimálně 10 milionů korun. Do toho všeho musíme započítat ještě všechny ty soukromé osoby a firmy, které si nechávají odstraňovat graffiti na vlastní náklady z vlastní kapsy. Celkem se tak náklady za odstraňování graffiti můžou vyšplhat na desítky milionů korun. Jedna statistika za rok 2018 uvádí 56 milionů korun za rok. To znamená, že každý z nás zaplatí za graffiti zhruba 5 korun ročně. V budoucnosti by mohlo být popsaných zdí méně i díky technologii. Některá města už dokonce i v České republice používají speciální software, který analyzuje rukopis a dokáže přiřadit konkrétní tagy k jednotlivým autorům. V budoucnosti už potom chybí jenom krůček k tomu, aby je třeba spojili s profily na sociálních sítích, pokud se chlubí tím, jak malují. Ale to je jenom hudba budoucnosti. Tak odebírejte tento pořad, stáhněte si aplikaci Motivy a uvidíme se příště.